Víte vy vůbec, chlapci, co je to mít dneska krále? Barák opravit, vymalovat. Prostě dodělat, co jsi nedodělala. Ne, spousta starostí a práce. O prácu se nestarejte. Vy budete jenom gazdovat. Máme v ročníku 4 zedníky, 2 pokrývače, 1 klempíře a malíře pokojů. A když bude třeba, i kuchař se najde. No jasně. No vidíš, kluci z ročníku pomůžou, no tak... Pane Tomala, podívejte. Ondra má na krále 100% figuru. Je malý a na koně jako dělaný. Stačí mu 14 dní a může jet rovnou pardon. Tichá sova, pradávný vzkaz, tichou poštou každému z nás. Od úst k ústům nese je čas, tichou poštou každému z nás. Šeptaná slova mění svůj význam, a tak se ptáme, kdo z nás se přizná, že tápeme v tom, co znamená vzkaz. Tichou poštou každému z nás. Když vy jste jezdili, co si, že jste spadl z koně, nebo co? Co? Tak ono mě takhle a okluchově. Slyšíš to? No. Přehnal to, to je jasné. Tak Tomala by to prý nezastal. Zavolej Ondru. Ondro. Dělá si úkoly. Ondro! Chceš být králem? Měl jsem je vyhodit. To říkáš teď. Ale až bys za pár týdnů uviděl toho Maráškového kluka na koni, tak bys toho snad onemocněl. A děda, ten by to ani nepřežil. Dědu mě nevzpomínej, ten ať si hledí svého. Jo, abych nezapomněla, potkala mě Hořínková. A moc mi děkovala, jak si opravil ten bojler, víš? Měla na tebe chválu. Ne. Ne, už nepij. Já vím, budou s tím starosti. Ale uvidíš, to se zvládne. No a dáme to tady do pořádku. To se dalo čekat, že budeš králem. To malé vždycky bývalý. Ještě. Když jsem já jezdil, Hlučané nám chtěli krála ukrást. Byla z toho veliká bitka. A kdo vyhrál, strýců? No přece Hlučané, že dědo? Basinku měli strachu jako vařeného hrachu. Hnali jsme se až k samému Hluku a já jsem jim byl najvěc v patách a tak jsem je kosil. Krupka, krupica. To jsem křápl do hrnce. Ještě naděláme škody. Když si na nás dovolí, dostanou taky do nosu. A ty umíš na koňovi, Ondro? To zvládnem, ne?
Máme přece dědu. Že, dědo? No, nevím, nevím, synku. Už jsem dávno nejezdil, taky už na to nemám kosti. Ale dědo, však jezdit budu já. Ty mě budeš učit. Jezdil jsi přece na Mustangovi. Na Mustangovi? Fakt, strýcu? To zíráš, co? Dokonce žil u Indiánů v Americe. V Americe? Dědo, dosvětíme ho. A je spolehlivý? Můžeš držet asi za zuby, hožine? Nech přísahá. Musíš přísahat, ale po indiánsku a holý pupek, ve hrnici tričko. A včil opakuj. Na mu duši pes má uši, kráva rohy, kůň podkovy, co se dozvím, neprozradím. Na mou duši pes má uši, kráva rohy, kuň podkoví, co se dozvím, neprozradím. A včil můžeš podat tabák, Ondro. Dýmka mi. Od Sioxu, tam děda žil a chtěl ho tam taky oženit. Chtěli, ale nedal jsem se. Ta indiánská princezna vážila, myslím, půl druhého metráku. Tož, co s takovou? Začínám jezdit. Sám, a nebojíš se? He, to nic není. Děda mě bude učit. Tvůj děda je nějaký pásák. Náhodou, abys věděl, náš děda projel celý svět, abys viděl, co všechno umí. A nekecám. Děda nikdy. No, když myslíte, vaše královské veličenstvo. Vaše veličenstvo, mohli bychom vám nést tašku? Je pozvonění, Tomalo. Přesnost je výsadou králů. Aspoň to by si směl pamatovat. No pojďte. A držte si ho nakrátko, až potom ve výběhu mu puste. Mě nemusíš, Martine, poučovat. Já jezdil na koňoch, když ty se ještě nebyl na světě. Byli to nejací koně. Já vím, Mustangové, dědo. Už vidíš. Tak, kluci, pro dnešek stačilo. Tři
Prosím, ukažte nám, jak se jezdí po indiánský. Už je moc hodin, Jožine, a já ještě musím učit káčata plovat a kuřata zobat, víš? Pojďte. O koně se postarám. Tak ahoj, dědo. Ahoj. Pospíš si, ještě musím na fotku. Když byl náš děda mladý, dělal pomocníka na lokomotivě. Jednou jel až někam do Turecka. Tam vystoupil a šel do světa. Takového dědu bych chtěl mít. Všude bych s ním chodil. Ty jsi trlo, Jožine. Děda už je starý. Už nikam nejezdí. Má regma. Kde máš pera? Asi jsem je tam ztratil. Ondro, počkej na mě. Však pohni, doženeš mě. A můžu povědět, že nejlepší bylo v Turecku. Tam má každý chlap aspoň dvě roby. Jednu starou do kuchyně a druhou mladou do postele. A když se mu nekerá zmrzí, prodá ju na trhu jako novianky salát. A je to pravda? Pane Tomala. Svatá pravda, tobě bych přece nemohl cigánit, Mařenko, sám jsem to zažil. A můžu ti povědět, že tebe je tady škoda. Tam by bylo tebe veliký zájem, ti Turci jsou za blondinkama, jak po minutí. Už zas začínáte, tatínku. A Jan ho nevděvčí, co? Někdy je lepší poslouchat, co se mohlo stát, než co se stalo. Tož vidíš, Jano, jak jsou všetci žízniví po vědomostech. Aby ne, třeba takový harem. Harem, to je veliká zajímavost. Harem? To je harem. No? To je taková veliká chalupa, ale bez oken. Aby neměli ty ženské kde utéct, nebo aby se za nima nedostali cizí chlapé. Protože tam za nima může jenom ten jejich pán. Robi tam chodí a polehku, důle trochu, navrch nic, a předvádějí se, zadkama vrtí a dělají mu všelijaké laskomy. Když jsem tam také nahlédl. No, robí pěkné, urostené, ale pořád jenom samé tydly mydly, připíšťalce a bobínku. Dlouho jsem se na to nemohl dívat, popadl jsem jednu turkyňu, zanotuju srdcky a ti její nuši, co hráli na píšťale, se chytli noty a za chvíli to tam bylo jako nás. Zamladal muziky. Hej, co dělá káča? Co dělá káča? V trávě zelenej, trávě zelenej. Hned byla pryč. A prý, abych příště donesl víc. Já povídám, tož to víte, já potáhnu kvůli vám putenku slivovice z Vlčnova jsem, aby ji vypili nějací mohamedáni. Mohamedáni nepijou alkohol, dědo. To víš, synku, jeden poví tak, druhý onak. Když nemají, nepiju. Když mají, dají si rádi do nosu. Tak, jak my. Dědo, kluci ve škole říkali, že kecáš.
No, z tu slivovicu to pravda není, tu jsem vypil sám. Dám ti něco k jídlu. Nemám hlad. Něco jest musíš, tak vem si aspoň ten zákusek. Šikovný chlapec, to bude král. Ondro, to už máš taky určitě galánku, co? Nač by mi byla? Dobře mluvíš, synku. Narobí máš času dost. A pak, kdybys měl galánku, nemohl bys být králem. A proč? Protože vlčnovský král musí být poctivý. Však já nekradu. Tím se opravdu nedalo nic dělat, pane Tomalo. A druhého Šimla družstvo nemá, takže král bude muset jedna hnědce. Tady chlapci z ročníku to už na svoji schůzi probrali a souhlasí s tím. Samozřejmě teď jde hlavně o vás, jestli s tím budete souhlasit vy a malý Ondra. Já nejsem žádný staromilec. Král sice vždycky jezdíval na bílém koně, ale když je to tak, tak se s tím nedá nic dělat. No, kůň jako kůň. My jsme věděli, že jste rozumný člověk, pane Tomalo. A co tomu říkáš ty, Ondro? Svoláte si schůzu a dětkovi nic nepovíte, aby vám moc nekybicoval, co? Vy jste nám tady chyběl, otče. Vaše chyběl. Ještě uděláte nějakou koněnu. No tak my už jsme se vlastně dohodli, dědo. Král pojede na hnědce, že, Ondro? Cože? No, na hnědce. Přece vy jste ho, Jane, nenechali na hnědém koni? Kdo to jakživ viděl? Teď by byl na ostudu. A co by řekli lidé, co se sem dojedou na jízdu králu podívat? No? No právě, 20 tisíc lidí od Šumavy k Tatrám, otče. A nikdo z nich neví, na jakém koni má král jet. A hlavně jim je to putna. No tak co my bychom si z toho dělali hlavu? A všichni jsme u toho. Právě proto, že nic neví. Právě proto je nesmíme podvést. Jane, ty jsi jel na Šimlovi, já tež. A tvůj dědek a pradědek a prapradědek. Až kam si po toho Matyáša taky. Všetci krále, co tu zpátky bylo, vždycky jeli na bílém koni. A vy myslíte, že my máme právo to změnit? No bože. Něco vám povím. Jako děcka jsme si hrávali na tichou poštu. Celi jsme si do řádku a ten první něco pošuškal do ucha tomu druhému, ten dalšímu a tak to šlo až k tomu poslednímu. A ten musel tu větu povědět nahlas. A my jsme se vždycky velice nasmáli tomu, jaká z toho nakonec vyšla spotvořenina. A s jízdou králu je to něco podobného. A i my jsme uprostřed takového řádku. A máme co si předat. A když to dnes spotvoříme, tak Ondrovi vnuci a pravnuci řeknu nahlas, místo jízda králu, jízda krávu. A to byste chtěli? Ale stricu, žijeme v moderní době. Staré musí ustoupit novému. Ty, Juro, všecko nové nemusí být dobré. A všecko staré nemusí být špatné. A to nejlepší z toho starého se musí dobře opatrovat. A víš proč? Aby jsme vždycky dovedli poznat, aha, to jsou plevy, toto zrno. Tož proto. Hlavně, že vy jste vždycky dokázal oddělit zrno od plev, že? Zvlášť při té turecké anabázi. A o tom, na jakém koni Ondra pojede, do toho vám nic není. A do toho mě je. A moc. Protože je to můj vnuk.
a má moje jméno, to je Tomala, to si pamatuj. Ty jsi taky Tomala, jenomže ty jsi Jan Baran. Kam jdeš? Za dědou. Nikam! Do svého pokoje! Sebe. Sám se ho tam poslal. K večeři snad může, ne? Prý nebude. Mladý pán trucuje. Asi vezmu řemena, půjdu mu pomoct. Nech toho. Už si pekla nadělá dost. Radši jes. Jako bys nevěděl, jak má Ondra dědu rád. A ty takhle spustíš. A ještě před cizíma. Ty pořád zapomínáš, že Ondra nic neví. No právě. Ta kluka za nosa, to není dobré. Však až přijde čas, on se to doví. A co potom, až se to dozví? Ty myslíš, že se s tím srovná? Já do smrti nezapomenu, jak mě bylo, když jsem se to dozvěděl. Tak byste si měli s otcem vážně promluvit. Ale vážně, ne jako dneska. Co pak se s ním dá? A sebu se dá. Ještě ty mě péruj. Radši jes. Nemám chuť. S váma je teda práca. Starý trucuje, mladý taky a nejmladší zrovna tak. To jsme teda pěkná královská rodina, jen co je pravda. Je to fůra peněz. Za to už uvidíte pěkný kousek světa. Šetřil jste si na to, ne? Šetřil, nešetřil. Pro starého dětka už rejzování není. Však jsem si užil dost vandrování za mladé. Nechcete si to přepočítat? A, bojem. A hezky si je užijte. Matrika? Ahoj, Evo. Prosím tě, nevíš, jestli se nebude starý Tomala z dolního konce ženit? No ne, teď si tady byl pro peníze. Cože? No, to ti nemůžu říct, to je služební tajemství. No, kolik? Co? Přidej. No, přidej. Ahoj, dědo. Ahoj. Zítra nebudu, Ondro, doma. Vrátím se až pátek. Potřebuju, abys mi sem skočil pokludit slépky a králíky. Trávu na seču, bude připravená ve chlévku. No jasně, dědo. A kde budeš? Kdo se moc ptá, moc sadový. No, chci navštívit jednoho kamaráda, víš? Moc roku jsme se neviděli. Ty, dědo, kdo to je ten Matyáš? Matyáš? No, ty jsi u nás říkal, že se tak jezdí od Matyáša. A ty myslíš tu pověst. Myslel jsem, že ji znáš. Tož vykládá se u nás, že když vedl válku český král Jiřík z Poděbrad se svým zetěm králem Matyášem, utkali se ve veliké bitvě tady okolo Hradišťa. A Jiřík Uherského na hlavu porazil. No, ten uherský král chtěl aspoň holý život spasit, až utíkal domů, do Uher. I začínali kůsek od nás, na slovenské straně. A aby ho nikdo nepoznal, přestrojil se do babských sukní. A na tváři měl pentle. Česky neuměl, tož musel mlčet. Ale byl to král, jel na bílém koni. Ano. No a družiníci, co jeli s ním, ho chránili a brali pro něho po dědinách obživu. Jenom tak se šťastně dostali až na Trenčanský hrad.
No a na památku té události se už po století jezdí jízda králů. A to je pravda, dědo? Co já vím, synku. Ale je to krása. A krása je víc než pravda. To si pamatuj. Zde je v kovářském žlebu. Trať je parádní. Kdo ji zvládne po 3 minuty, bude král. Já dneska nemůžu. No jo, na koni je to lehčí, když tě 2 hlídají a 3. drží. Že to malo? Kdybych nemusel dědovi, tak bych tě ukázal, ty frajere. Vytáhl se stejně jako ten tvůj děda. Děda se nevytahuje. Možná, že se nevytahuje, ale vymýšlí si, proč je vůbec nikde nebyl. To není pravda, jak to můžeš vědět? Tak se ho zeptej, zeptej se ho! Rozmysli si to, Jane. To není maličkost. Víš, co dneska jí dáš za koně? Peníze mám, neboj se. Hlavně řekni, víš nebo nevíš? Tak na holičkách tě nenechám. I když sa mě ten obchod ani trochu nelúbí. Po jednom Šimlovi bych věděl. Na bolšačkách. Ale dneska ji už to nestihnem. Vyspíš se u mě, místa mám dost. Ale Jane, rozmysli si to. Co bych rozmýšlel? Ráno jdem na Bošácu.
viníci neštěstí uchodci odsouzeni. Včera vynesl krajský soud rozsudky nad viníky vlakového neštěstí uchodci. Soud uznal oba obžalované vinnými z nedbalosti a porušení služebních předpisů a odsoudil strojvůdce Stanislava K. Kosmy a jeho pomocníka Jana T. k 5 letům káznice. Víš, Ondro, někdy se v životě stanou věci, které by člověk chtěl zapomenout. Vymazat je. Jakože nebyly. Proto mě podváděl. Ale ty jsi o tom věděl. A máma taky. Všichni jste o tom věděli. A báli jste se mi to říct. Protože jste zbabělci. A oni největší. Proč co mlčíš? Jak se ti lůbí? Já jsem se tě o nic neprosil. Hlavní vinu na tom měl strojvůdce. Děda se sveze s ním. Byl jenom pomocník. Neměl mě lhát. Bál se, že tě ztratí, jako ztratil tátu. Ten mu to nedokázal nikdy odpustit. Neměl bys být na něho takový. Moc toho v životě vytrpěl. Za ním zajít. Chcete to ještě víc zavařit? Všecko je to z těch vašich hloupých řečí. No, to jsem nechtěl. A přesto vykládáte ty ptákoviny dětem dál. Podívejte, já vám něco řeknu. Jestli s tím nepřestanete, tak už k nám nemusíte chodit vůbec. Nechodí, strýcu.
Asi má moc učení, Jožine. Měli bychom zvětšit kmen, když už jsme jenom dva. Jenomže, kde vezmeme bojovníky, Jožine? Tak se mi zdá, že sporušil přísahu, Jožine. Ještě ne, ale jsou všichni spolehliví. I přísahat se mi naučím. Tož, to je jiná. Posaďte se, chlapci. Hned dojdu. Vás ale pozdravíme písničkou. Na cestě... Ondro, pojď, budeme večeřet. Dejte Líře na střelu. Jučina, teba jo. Ondro, jenom tři. Děda už k nám na večeři chodit nebude. Táta si to nepřál. A tobě je to, myslím, jedno. Ale myslím si, že byste to měli vědět. Pojď, pojď dál. Tolik peněz. Dobrý večer. Co, když si našel nějakou frajli a nastrká to všechno do ní? Já si myslím, že jsou to tak trochu i vaše peníze, ne? Co, když se mu nastěhuje do chalupy? O čem to, prosím tě, mluvíš? Jaké peníze, jaká chalupa? No, váš děda, tady Janov otec, byl u mě v pondělí a vybral si všechny úspory. Vám to můžu říct. Dělá to 25 000. Myslela jsem si, že chce cestovat, ale on ne. Prý má rajzování dost. Určitě v tom bude nějaká ženská. Stará Výšková povídala, že ho milí. Ne. Já jsem vám chtěla pomoct. Myslel jsem, že si ho jenom vypůjčil. Učí nepřítele? Tož, když jim někdo ublížuje, tak se brání a tak jako každý. Ale jináč jsou to dobří lidé. Nikdy nelžou. A pomůžu si navzájem. O všecko se rozdělí a všecko mají dohromady. A ovládat, jak se umí, a, to byste hleděli. Ani když mají velikou bolest, nikdy ju nedají najevo. A když jsi jejich přítel, nikdy tě nezradí, Vanku. Nikdy.
naši zvědi zjistili v prérii stádo bizónů. To jsme sa všetci chlapi vypravili na lov. Už jsme byli skoro na dostřel, když sa ti bizóni něčeho lekli a to stádo sa začalo valit. A zrovna na nás. Každý bizón jak nákladák. A včil si představte, že jich bylo několik tisíc. Černalo se to jak bůžkové mračno a tyma kopytama byly, jako když hrom bije. Jestli nic nepodniknu, tož nás ušlapu, povídám si. Pokřižuju se. Namířím na toho prvního býka a prásk. Rovnou mezi rohy. Klesl na přední a zvalil tam. A jak ta rána vyšla, ty bizonice lekli a uhnuli. A tak nás ta lavina minula. A všetci mě hned děkovali, že jsem jich zachránil. A... No jen vykládejte, já si taky rád poslechnu. Však to už je skoro všecko. Večer u táboráku jsem dostal k večeři ocas. To je u nich ta největší pochoutka. A že jsem zabil toho nejsilnějšího bizóna, dostal jsem jméno Silný bizón. Od té chvíle už mě nikdo jináč neřekl. Silný bizone, pozveme bledou tvář k táborovému ohni. Drž se pořád. Jak spadneš, tak nás zavřou oba. A strýců, byl jste někdy taky zavřený? To víš, že byl v Oregonu, v Kanadě. Když stupou divokého byla přepadlivá. Že, dědo? Tak je to, Jožine, jak říkal Ondra. To je bájo! Veň si a neplantaj hlouposti. Neber. Dědo, ještě růži. Aha, na to bychom zapomněli.
Proč musí mít Ondra tu lůžu? No to je důkaz mlčenlivosti, Jožko. Čili už musím mlčet. A chlapci, co půjdu na vojnu, ho budu chránit, aby dobře dojel. Kdo ví, kolik století naši legrůti ten starý zvyk konají. A pojedu aj za rok, napřes rok. Tak je to aj s lidským životem. Lidi nadělají řeči, chlapče. A kolik takový kůň stojí? Moc, Jožine. Ani se neptej. Člověk se narodí, putuje a odchází navždycky. Při té své půti se může zmýlit. Může a ji zabludit. Ale lásky musí dojít. Jinak šel zbytečně. Před tím domem růža puká, děděnáček to maluj, mají velice rádi svojeho vnuka. Pojďme. Tichá slova, pradávný vzkaz, tichou poštou každému z nás. Od úst k ústům nese je čas, tichou poštou každému z nás. Šeptaná slova mění svůj význam. A tak se ptáme, kdo z nás se přizná, že tápeme v tom, co znamená vzkaz. Tichou poštou každému z nás. Šeptaná slova mění svůj význam. A tak se ptáme, kdo z nás se přizná, že tápeme v tom, co znamená vzkaz. Tichou poštou každému z nás. Tak, kluci,
Pro dnešek stačilo. Strýcu, ukažte nám, jak se jezdí po indiánský. Už je moc hodin, Jožine, a já ještě musím učit káčata plovat a kuřata zobat, víš? Pojďte. O koně se postarám. Tak ahoj, dědo. Ahoj. Pospíš si, ještě musím na fakultu. Když byl náš děda mladý, dělal pomocníka na lokomotivě. Jednou jel až někam do Turecka. Tam vystoupil a šel do světa. Takového dědu bych chtěl mít. Všude bych s ním chodil. Ty jsi trlo, Jožine. Děda už je starý. Už nikam nejezdí. Má regma. Kde máš pera? Asi jsem je tam ztratil. Ondro, počkej na mě. Však pohni, doženeš mě. Můžu povědět, že nejlepší bylo v Turecku. Tam má každý chlap aspoň dvě roby. Jednu starou do kuchyně a druhou mladou do postele. A když samou nekerá zmrzí, prodájí na trhu jako novianky salát. A je to pravda, pane Tomala. Svatá pravda, tobě bych přece nemohl cigánit, Mařenko, sám jsem to zažil. A můžu ti povědět, že tebe je tady škoda. Tam by bylo tebe veliký zájem. Ti Turci jsou za blondinkama jak po minutí. Už zas začínáte, tatínku. A Jan ho nevděvčico. Někdy je lepší poslouchat, co se mohlo stát, než co se stalo. Tož vidíš, ano, jak jsou všetci žízniví po vědomostech. Aby ne, třeba takový harem. Harem, to je veliká zajímavost. Harem? To je harem. No? To je taková veliká chalupa, ale bez oken. Aby neměli ty ženské kde utéct, nebo aby se za nima nedostali cizí chlapé. Protože tam za nima může jenom ten jejich pán. Robi tam chodí a polehku, důle trochu, navrch nic, nic, a předvádějí se, zadkama vrtí a dělají mu všelijaké laskomy. Když si jsem tam také nahlédl. No, robí pěkné, urostené, ale pořád jenom samé tydly mydly, připíšťalce a bubínku. Dlouho jsem se na to nemohl dívat, popadl jsem jednu turkyňu, zanotuju srdcky a ti její nuši, co hráli na píšťale, se chytli noty a za chvíli to tam bylo jako nás. Zamladal muziky. Hej, co dělá káča? Co dělá káča? V trávě zelenej, v trávě zelenej. Vyje pererečko, vyje pererečko, z růže červenej, z růže červenej. A co tepru, když se vytáhl flašu slivovice? Hned byla pryč. A prý, abych příště donesl víc. Já povídám, tož to víte, já potáhnu kvůli vám putenku slivovice z Vlčnova jsem, aby ji vypili nějací mohamedáni. Mohamedáni nepijou alkohol, dědo. To víš, synku, jeden poví tak, druhý onak. Když nemají, nepiju. Když mají, dají si rádi do nosu. Tak, jak my. Dědo. Kluci ve škole říkali, že kecáš.
No, z tu slivovicu to pravda není, tu jsem vypil sám. Dám ti něco k jídlu. Nemám hlad. Něco jíst musíš, tak vem si aspoň ten zákusek. Šikovný chlapec, to bude král. Ondro, to už máš taky určitě galantku, co? Nač by mi byla? Dobře mluví, synku. Na robí máš času dost. A pak, kdybys měl galánku, nemohl bys být králem. A proč? Protože vlčnovský král musí být poctivý. Však já nekradu. Tím se opravdu nedalo nic dělat, pane Tomalo. A druhého Šimla družstvo nemá, takže král bude muset jednat hnědce. Tady chlapci z ročníku to už na svoji schůzi probrali a souhlasí s tím. Samozřejmě teď jde hlavně o vás, jestli s tím budete souhlasit vy a malý Ondra. Já nejsem žádný staromilec. Král sice vždycky jezdíval na bílém koně, ale když je to tak, tak se s tím nedá nic dělat. No kůň jako kůň. My jsme věděli, že jste rozumný člověk, pane Tomalo. A co tomu říkáš ty, Ondro? Svoláte si schůzu a dětkovi nic nepovíte, aby vám moc nekybicoval, co? Vy jste nám tady chyběl, otče. Váže chyběl. Ještě uděláte nějakou koněvu. No tak my už jsme se vlastně dohodli, dědo. Král pojede na hnědce, že, Ondro? Cože? No, na hnědce. Přece vy z toho, Jane, nenechali na hnědém koni? Kdo to jakže viděl? Teď by byl na ostudu. A co by řekli lidé, co se sem dojedou na jízdu králu podívat? Víte vy vůbec, chlapci, co je to mít dneska krále? Barák opravit. Vymalovat. Prostě dodělat, co jsi nedodělala. Ne, spousta starostí a práce. O prácu se nestarejte. Vy budete jenom gazdovat. Máme v ročníku 4 zedníky, 2 pokrývače, 1 klempíře a malíře pokojů. A když bude třeba, i kuchař se najde. No jasně. No vidíš, kluci z ročníku pomůžou, no tak... Pane Tomala, podívejte. Ondra má na krále 100% figuru. Je malý a na koně jako dělaný. Stačí mu 14 dní a může jet rovnou pardon. Tichá sova, pradávný vzkaz, tichou poštou každému z nás. Od úst k ústům nese je čas, tichou poštou každému z nás. Šeptaná slova mění svůj význam a tak se ptáme, kdo z nás se přizná, že tápeme v tom, co znamená vzkaz. Tichou poštou každému z nás. Když vy jste jezdil, co si, že jste spadl z koně, nebo co? Co? Tak ono mě takhle a okluchovi. Slyšíš to? No. Přehnal to, to je jasné. Tak Tomala by to prý nezastal. Zavolej Ondru. Ondro, dělá si úkoly. Ondro! Chci,
králem? Měl jsem je vyhodit. To říkáš teď. Ale až bys za pár týdnů uviděl toho Maráškového kluka na koni, tak bys toho snad onemocněl. A děda, ten by to ani nepřežil. Dědu mě nevzpomínej, ten ať si hledí svého. Jo, abych nezapomněla, potkala mě Hořínková. A moc mi děkovala, jak si opravil ten bojler, víš? Měla na tebe chválu. No. Ne, už nepij. Já vím, budou s tím starosti. Ale uvidíš, to se zvládne. No a dáme to tady do pořádku. To se dalo čekat, že budeš králem. To malé vždycky bývalý. Ještě. Když jsem já jezdil, Hlučané nám chtěli krála ukrást. Byla z toho veliká bitka. A kdo vyhrál, strýců? No přece Vlčověné, že dědo? Basinku měli strachu jako vařeného hrachu. Hnali jsme se až k samému Hluku a já jsem jim byl najvěc v patách a tak jsem je kosil. Krupka, krupica. To jsem křápl do hrnce. Ještě naděláme škody. Kde si na nás dovolí? Dostanou taky do nosu. A ty umíš na koňovi, Ondro? To zvládnem, ne? Máme přece dědu. Že, dědo? No, nevím, synku. Už jsem dávno nejezdil, taky už na to nemám kosti. Ale dědo, však jezdit budu já. Ty mě budeš učit. Jezdil jsi přece na Mustangovi. Na Mustangovi? Fakt, strýcu? A to zíráš, co? Dokonce žil u Indiánů v Americe. Velice. Dědo, dosvětíme ho. A je spolehlivý? Můžeš držet asi za zuby, Hožine? Nech přísahá. Musíš přísahat, ale po indiánsku a holý pupek. Velice tričko. A včil opakuj. Na mu duši pes má uši, kráva rohy, kůň podkovy, co se dozvím, neprozradím. Na mu duši pes má uši, kráva rohy, kůň podkovy, co se dozvím, neprozradím. A včil můžeš podat tabák, Ondro. Dýmka mi. Od Sioxu, tam kde nažil. A chtěli ho tam taky oženit. Chtěli, ale nedal jsem se. Ta indiánská princezna vážila, myslím, půl druhého metráku. Tož, co s takovou? Děda mě bude učit. Ten tvůj děda je nějaký pásák.
Náhodou, abys věděl, náš děda projel celý svět, abys viděl, co všechno umí. A nekecal. Děda nikdy. No, když myslíte, vaše královské veličenstvo. Vaše veličenstvo, mohli bychom vám vést tašku. Je pozvonění to malo. Přesnost je výsadou králu. Aspoň to by si směl pamatovat. No pojďte. A držte si ho nakrátko, až potom ve výběhu mu puste. Mě nemusíš, Martine, poučovat. Já jezdil na koňoch, když ty se ještě nebyl na světě. A byli to nejací koně. Já vím, mustangové, dědo. Tož vidíš. Tří, když tě dva hlídají a třetí drží. Že je to malo? Kdybych nemusel dědovi, tak bych tě ukázal, ty frajere. Vytáhl se stejně jako ten tvůj děda. Děda se nevytahuje. Možná, že se nevytahuje, ale vymýšlí si, proč je vůbec nikde nebyl. To není pravda, jak to můžeš vědět? Tak se ho zeptej, zeptej se ho. Rozmysli si to, Jané. To není maličkost. Víš, co dneska jí dáš za koně? Peníze mám, neboj se. Hlavně řekni, víš nebo nevíš? Tak na holičkách tě nenechám. I když se mě ten obchod ani trochu nelúbí. O jednom Šimlovi bych věděl. Na bolšačkách. Ale dneska i už to nestihnem. Vyspíš se u mě, místa mám dost. Ale Jané, rozmysli si to. Co bych rozmýšlel? Ráno jdem na bošácu.
Viníci neštěstí uchodci odsouzeni. Včera vynesl krajský soud rozsudky nad viníky vlakového neštěstí uchodci. Soud uznal oba obžalované vinnými z nedbalosti a porušení služebních předpisů a odsoudil strojvůdce Stanislava K. Kosmy a jeho pomocníka Jana T. k 5 letům káznice. Víš, Ondro, někdy se v životě stanou věci, které by člověk chtěl zapomenout. Vymazat je. Jakože nebyly. Proto mě podváděl. Ale ty jsi o tom věděl. A máma taky. Všichni jste o tom věděli. A báli jste se mi to říct. Protože jste zbabělci. A oni největší. Proč co mlčíš? Jak se ti lůbí? Já jsem se tě o nic neprosil. Hlavní vinu na tom měl strojvůdce. Děda se sveze s ním. Byl jenom pomocník. Neměl mě lhát. Bál se, že tě ztratí, jako ztratil tátu. Ten mu to nedokázal nikdy odpustit. Neměl bys být na něho takový. Moc toho v životě vytrpěl. Za ním zajít. Chcete to ještě víc zavařit? Všecko je to z těch vašich hloupých řečí. No, to jsem nechtěl. A přesto vykládáte ty ptákoviny dětem dál. Podívejte, já vám něco řeknu. Jestli s tím nepřestanete, tak už k nám nemusíte chodit vůbec. Nechodí strýců?
Asi má moc učení, Jožine. Měli bychom zvětšit kmen, když už jsme jenom dva. Jenomže, kde vezmeme bojovníky, Jožine? Tak se mi zdá, že sporušil přísahu, Jožine. Ještě ne, ale jsou všichni spolehliví. I přísáce mi naučí. Tož, to je jiná. Posaďte se, chlapci. Hned dojdu. Vás ale pozdravíme písničkou. Na cestě... Ondro, pojď, budeme večeřet. Chlapi, daňte. Dej to Jiře na střelu. Jilčína, teba jo. Ondro, jenom tři. Děda už k nám na večeři chodit nebude. Táta si to nepřál. A tobě je to, myslím, jedno. Ale myslím si, že byste to měli vědět. Pojď, pojď dál. Tolik peněz. Dobrý večer. Co, když si našel nějakou frajli a nastrká to všechno do ní? Já si myslím, že jsou to trochu i vaše peníze, ne? Co, když se mu nastěhuje do chalupy? O čem to, prosím tě, mluvíš? Jaké peníze, jaká chalupa? No, váš děda, tady Janov otec, byl u mě v pondělí a vybral si všechny úspory. Vám to můžu říct. Dělá to 25 000. Myslela jsem si, že chce cestovat, ale on ne. Prý má rajzování dost. Určitě v tom bude nějaká ženská. Stará Výšková povídala, že ho milí. Ne. Já jsem vám chtěla pomoct. Myslel jsem, že si ho jenom vypůjčil. Učí nepřítele? Tož, když jim někdo ubližuje, tak se brání, a tak jako každý. Ale jinak jsou to dobří lidé. Nikdy nelžou. A pomůžu si navzájem. O všecko se rozdělí a všecko mají dohromady. A ovládat, jak se umí, a, to byste hleděli. Ani když mají velikou bolest, nikdy ju nedají najevo. A když jsi jejich přítel, nikdy tě nezradí, Vanku. Nikdy.
Naši zvědi zjistili v prérii stádo bizónu. To jsme se všetci chlapi vypravili na lov. Už jsme byli skoro na dostřel, když se ti bizóni něčeho lekli a to stádo se začalo valit. A zrovna na nás. Každý bizón jak nákladák. A včil si představte, že jich bylo několik tisíc. Černalo se to jak bůřkové mračno a tyma kopytama byly jako když hrom bije. Jestli nic nepodniknu, tož nás ušlapu, povídám si. Pokřižuju se. Namířím na toho prvního býka a prásk rovnou mezi rohy. Klesl na přední a zvalil to. A jak ta rána vyšla, ty bizonice lekli a uhnuli. A tak nás ta lavina minula. A všetci mě hned děkovali, že jsem jich zachránil. No, jen vykládejte, já si taky rád poslechnu. Však to už je skoro všecko. Večer u táboráku jsem dostal k večeři ocas. To je u nich ta největší pochoutka. A že jsem zabil toho najsilnějšího bizona, dostal jsem jméno Silný bizon. Od té chvíle už mě nikdo jináč neřekl. Silný bizone, pozveme bledou tvář k táborovému ohni? Právě 20 tisíc lidí od Šumavy k Tatrám, otče. A nikdo z nich neví, na jakém koni má král jet. A hlavně jim je to putna. No tak co my bychom si z toho dělali hlavu? A všichni jsme u toho, právě proto, že nic neví. Právě proto je nesmíme podvést. Jane, ty jsi jel na Šimlovi, já tež. A tvůj dědek a pradědek a prapradědek. Až kam si po toho Matyáša taky. Všetci krále, co tu zpátky bylo, vždycky jeli na bílém koni. A vy myslíte, že my máme právo to změnit? No bože. Něco vám povím. Jako děcka jsme si hrávali na tichou poštu. Celi jsme si do řádku a ten první něco pošuškal do ucha tomu druhému, ten dalšímu a tak to šlo až k tomu poslednímu. A ten musel tu větu povědět nahlas. A my jsme se vždycky
velice nasmáli tomu, jaká z toho nakonec vyšla spotvořenina. A s jízdou králu je to něco podobného. A i my jsme uprostřed takového řádku. A máme co si předat. A když to dnes spotvoříme, tak Ondrovi vnuci a pravnuci řeknu nahlas, místo jízda králu, jízda krávu. A to byste chtěli? Ale stricu, žijeme v moderní době. Staré musí ustoupit novému. Ty, Juro, všecko nové nemusí být dobré. A všecko staré nemusí být špatné. A to nejlepší z toho starého se musí dobře opatrovat. A víš proč? Aby jsme vždycky dovedli poznat, aha, to jsou plevy, toto zrno. Tož proto. Hlavně, že vy jste vždycky dokázal oddělit zrno od plev, že? Zvlášť při té turecké anabázi. A o tom, na jakém koni Ondra pojede, do toho vám nic není. A do toho mě je. A moc. Protože je to můj vnuk. A má moje jméno, to je Tomala, to si pamatuj. Ty jsi taky Tomala, jenomže ty jsi Jan Baran. Kam jdeš? Za dědou. Nikam! Do svého pokoje! Sebe. Sám se ho tam poslal. K večeři snad může, ne? Prý nebude. Mladý pán trucuje. Asi vezmu řemena, půjdu mu pomoct. Nech toho. Už si pekla nadělal dost. Radši jes. Jako bys neviděl, jak má Ondra dědu rád. A ty takhle spustíš. A ještě před cizíma. Ty pořád zapomínáš, že Ondra nic neví. No právě. Ta kluka za nosa, to není dobré. Však až přijde čas, on se to doví. A co potom, až se to dozví? Ty myslíš, že se s tím srovná? Já do smrti nezapomenu, jak mě bylo, když jsem se to dozvěděl. Tak byste si měli s otcem vážně promluvit. Ale vážně, ne jako dneska. Co pak se s ním dá? A sebu se dá. Ještě ty mě péruj. Radši jes. Nemám chuť. S váma je teda práca. Starý trucuje, mladý taky a nejmladší zrovna tak. To jsme teda pěkná královská rodina, jen co je pravda. Je to fůra peněz. Za to už uvidíte pěkný kousek světa. Šetřil jste si na to, ne? Šetřil, nešetřil. Pro starého dětka už rejzování není. Však jsem si užil dost vandrování za mladé. Nechcete si to přepočítat? A, bojem. A hezky si je užijte. Matrika? Ahoj, Evo. Prosím tě, nevíš, jestli se nebude starý Tomala z dolního konce ženit? No ne, teď si tady byl pro peníze. Cože? No, to ti nemůžu říct, to je služební tajemství. No, kolik? Co? Přidej. No, přidej. Ahoj, dědo. Ahoj. Zítra nebudu, Ondro, doma. Vrátím se až pátek. Potřebuju, abys mi sem skočil pokludit slépky a králíky. Trávu na seču, bude připravená ve chlévku. No jasně, dědo. A kde budeš?
Kdo se moc ptá, moc a doví. No, chci navštívit jednoho kamaráda, víš? Moc roku jsme se neviděli. Ty, dědo, kdo to je ten Matyáš? Matyáš? No, ty jsi u nás říkal, že se tak jezdí od Matyáša. Aha, ty myslíš tu pověst. Myslel jsem, že ho znáš. Tož, vykládá se u nás, že když vedl válku český král Jiřík z Poděbrad se svým zetěm králem Matyášem, utkali se ve veliké bitvě tady okolo hradišťa a Jiřík Uherského na hlavu porazil. No, ten uherský král chtěl aspoň holý život spasit, tož utíkal domů, do Uher. I začínali kůsek od nás na slovenské straně. A aby ho nikdo nepoznal, přestrojil se do babských sukní. A na tváři měl pentle. Česky neuměl, tož musel mlčet. Ale byl to král, jel na bílém koni. Ano. No a družiníci, co jeli s ním, ho chránili a brali pro něho po dědinách obživu. Jenom tak se šťastně dostali až na Trenčanský hrad. No a na památku dej události se už po století jezdí jízda králů. A to je pravda, dědo? Co já vím, synku. Ale je to krása. A krása je víc než pravda. To si pamatuj. Srazený je v kovářském žlebu. Trať je parádní. Kdo ji zvládne po 3 minuty, bude král. Já dneska nemůžu. No jo, na koni je to lehčí.